Když jsme s bratrem připravovali naši novou kavárnu, nás napadlo pečivo si péct sami. První nápad přišel s nejstarším synem, že jsme chtěli vlastně zdravý mlíko, tak jsme si pořídili první kozu. Takže z jedné kozy je dneska 40 a fungující farma. To, že jsme právě na malé vesničce a stará se o to jako jenom ti členové, ty rodiny, tak to se mi na tom líbí nejvíc. Regionální potravina. To nejlepší ze sousedství.